Ahoj, dneska si povíme něco o cyklistickém radaru ve spolupráci s aplikací EUC World pro jednokolkáře. Cyklistické radary jsou na trhu už nějaký pátek, a tak nebudeme zabředat do detailů, ale povíme si spíše něco o tom, jak můžeme z toho těžit my na našich jednokolých strojích. Aplikace EUC World již asi po dobu jednoho roku umožňuje propojit cyklistické radary s touto aplikací, což málo kdo ví, a proto tato recenze. Firma Garmin dělá několik typů radarů. V prvé řadě je to samostatný radar, potom radar kombinovaný se zadní svítilnou a čtyřmi druhy svícení, varianta pro německý trh, které má toto svícení pouze jediné a slabší, varianta pro elektrická kola, která má i přípojku pro trvalý zdroj napájení. No a nakonec je to kombinovaná svítilna s radarem a zadní kamerou. Nejvyzkoušenější bude nejrozšířenější varianta RTL 515, kterou má i Seba, autor aplikace, ale měla by být aplikace kompatibilní se všemi radary. Já jsem si pořídil rovněž 515, protože jednak se mi zdá, že nejvíc svítí, a také jsem se rozhodl, protože tu zadní kameru budu mít pořešenou akční kamerou. Výhoda tohoto řešení bude, že ten obraz bude kvalitnější, protože Garmin nemá stabilizování záznamu a také je to jenom Full HD záznam. Výhodou zase je, že ta kamera je zapnutá kdykoliv ten radar spustíte, tak i tu kameru můžete mít okamžitě zapnutou a nemusíte už nic řešit. Další výhodou je, že ten radar na ten záznam ukládá nejenom vaši rychlost, ale rychlost toho přibližujícího se vozidla. Takže ta kamera je fajn věc. Kamerou je ten radar dražší o více než 4000, takže je to na vás. Nejlevnější je samostatný radar, nicméně já bych už těch pár sto korun přihodil pro to, abyste získali světlo, které je vidět na hony daleko, které ještě má intenzitu stoupající s přijíždějícím autem. Za zvážení by jistě stála varianta pro elektrická kola s napájením, nicméně vzhledem k tomu, že tam není baterka a stojí to o 3000 víc, tak je to ekonomický nesmysl. Radary spolupracují se speciálními zařízeními od Garminu, buď jsou to displeje určené speciálně pro tyto radary, nebo jsou to cyklokomputery od Garminu, případně hodinky od Garminu, aplikace od Garminu pro chytré mobilní telefony, a nebo jsou tady potom aplikace třetích stran. A jednou z nich je i aplikace EUC World. Na záběrech v tomto videu jste dosud viděli výstupy z aplikace VariaApp, což je originál od Garminu. Aplikace vás upozorní jednak akusticky, jednak na displeji svého mobilního telefonu můžete sledovat přijíždějící auta. Je fajn, že jich vidíte třeba i více než jedno a máte tak dobrou představu o tom, kolik těch aut je. Pro hustý provoz bude pravděpodobně tento způsob decentního akustického upozornění s následným optickým zobrazením blížících se vozidel vhodnější. Pro střední provoz a méně hustý provoz bych preferoval způsob, kterým se vydal EUC World, a to znamená důraz na akustické upozorňování a komunikaci. Informace o blížícím se vozidle je v takovém případě předávána pomocí hlasitosti, výšky a četnosti zvukového signálu. EUC World umožňuje vypnout či zapnout upozorňování radaru pomocí akce přiřazené tlačítku Flick, které máme napárováno, po případě poklepáním na obrazovku mobilu či na hodinky. Pro používání radaru musíte mít EUC World minimálně ve verzi 2.32 a aktivován účet Premium. Aplikace EUC World, stejně jako originální aplikace VariaApp, umí běžet i na pozadí, i při vypnuté obrazovce. To znamená, že třeba když máte navigaci spuštěnou, tak stejně slyšíte zvuky, které EUC World pouští do sluchátek.
Tak doufám, že se vám video líbilo, informace byly k užitku a stay safe. If you enjoyed this video, don't forget to subscribe and give it a thumbs up. Until next time.